chci prostě hrát jako nejlíp na každém jako turnaji, na každý zápase, prostě chci hrát dobře. Tak jako popřela o sítě, jenom jsem se na ní takhle jako podívala a ten Empire byl tady. A jsem se podívala a já jí říkám, já už jí snad dám do držky jako. Dneska tady vítáme naší elitní českou tenisovou hráčku a velkou rebelku, Terku Martincovou. Ahoj Tery, zdravím. Čau Mikči, děkuju za pozvání. Terka přišla z tréninku a za chvíli jde rovnou na trénink, takže jdeme rychle na to. Já bych začala u tvých začátků, protože vlastně cesta až sem, kde jsi teď, byla určitě dlouhá a možná i trnitá, tak pojďme se trošku o tom pobavit a rozebrat to. Jo, ale určitě, jako můj začátek s tenisem nebyl vůbec, jako, že by tam byly nějaké ambice, jo, že vlastně ze mě bude nějaká světová tenistka. Prostě naši mě dali na tenis, že se jim to prostě jako líbilo, sport pro holčičku, dělala jsem gymnastiku k tomu, jako jo, prostě jenom abych, protože sportovně založená rodina, víš, babička atletika, takže jako samozřejmě jsem se pohybovala ve sportovním prostředí, takže to k tomu bylo, ale mě to jako bavilo, chytlo mě to, ale chodila jsem hele dvakrát týdně úplně jako s dětma, nic zásadního. A největší jakoby zlom byl takovej okolo 17, tam jsem se postavila hodně na zadní, i se školou jsem si řekla, že to není jako čím bych se chtěla chlubit, ale nedodělala jsem školu, protože jsem cítila, že vlastně nejsem úplně ten typ, který by zvládnul jako studovat a zároveň se věnovat jako naplno sportu. Takže vlastně já jsem byla zraněná mimochodem. Měla jsem špatnou achilovku, dostala jsem jako tu botu, měla jsem chodit 2 měsíce do školy, já jsem zatáhla jsem školu a nechodila jsem do školy a pak jsem přišla s tím, že nebudu chodit do školy, protože mi tam dělali jako problémy. Předtím, když jsem trénovala, že tam hodně nedocházím, přišla jsem domů s tím, že končím se školou, že chci hrát tenis. Což jako to nebylo moc dobrý, samozřejmě naši jako mi to neschvalovali, ale jako nakonec jsme to nějak tak jako udělali, že to prostě zkusím, no, naplno. Jo, tak to jsem vůbec nevěděla. A my se jako známe, ale to jsem vůbec nevěděla. Já o tom pořádně jako nemluvím, o tom říkám, není to nic, s čím by se jako člověk měl chlubit. Určitě se nechci jako chlubit tím, že nemám školu, ale jako prostě byl to takovej, když to řeknu, jako hodně takovej zásadní podle mě jako bod, kterým jsem se jako rozhodla, že vlastně nedodělám tu školu. Byla to půlka třeťáku, vlastně tam jsem měla trošku problém jako s profesorem a s docházkou, že vlastně říká, jako chodíš málo a dělali trošku problémy a já, jak jsem taková úplně ne jako studijní typ, tak jsem si vybrala, chci zkusit prostě ten tenis naplno a nechci, aby mě v tom cokoliv jako brzdilo. A nebyla jsem určitě nějak jako, že bych byla nějaký jako talent, který vlastně mi říkal, jo, jo, to půjde, jako tam je velká šance. Spíš jsem tak cítila, že mě to baví a že to prostě chci zkusit naplno a že to, když to řeknu blbě, škola mě tam brzdí k tomu. No. Mm-hmm. Tak ono jako u toho tenisu je ale těžký zároveň zvládat tu školu. Já si myslím, že jako nejsi jako určitě jediná. No, a to určitě, no. Jako s tím cestováním a tak, protože vy vlastně non-stop cestujete, jste vlastně furt někde v letadle nebo v autě, nebo jak různě cestujete, takže to vlastně jako chápu a myslím si, že to je jako v pohodě, to má spoustu sportovců. Pojďme se teda pobavit o tom cestování, protože ty furt měníš lokace, furt seš někde, právě bylo hrozně těžký Terku sem dostat, takže konečně ji tady máme. Tak jak tohle to zvládáš, ty posuny? Hele, musím říct, že člověk jako pak už to bere jako součást, jo? Že vlastně už seš v tom dlouho, tak vlastně už to bereš tak jako, že musíš, jo? Že vlastně ty přijdeš na ten turnaj a vlastně máš to nastavení takový, já mám třeba různé takové jako věci s těma jetlagama, že třeba ani vůbec nechci vědět, kolik je hodin doma, jo, třeba jako samozřejmě tuší, že je tam -5, -6, tohle, ale jako rovnou a najedeš na ten čas, takže jako ty se snažíš samozřejmě dělat a taky podle mě jako víš, že prostě tam se školy jako zápasu, že chceš být co nejvíc ready, když třeba jedeš, jak když to řeknu, když se to bude srovnávat s tím, že někdo jede třeba na dovolenou, tak nemá takovej ten jako, že prostě musí být ready, jo, jsi taková, jo, jsem unavená, tak jsem unavená, tady si to prostě nesmíš jako připouštět, jo, tady samozřejmě cítíš tu únavu, ale víš, že to prostě musíš, protože potřebuješ být jako co nejvíc ready na začátek toho turnaje, ale jak říkám, jako určitě je to náročný, ale prostě čím víc jako seš taková, že si říkáš, je to těžký prostě, jo, hodně cestů, je to náročný, tohle, čím víc si to jako připouštíš, tím je to horší, takže jako samozřejmě musíš mít tak jako v pohodě, být dobře jako nastavený, abys tomu jako nepropadal, protože jsou tam samozřejmě nahoru dolů, jako ve sportu, prostě ve všem, takže vlastně musíš být furt jako, když to řeknu, takový jako pozitivní, že jo, že vlastně je to všechno dobrý, všechno v pohodě, když to řeknu unavený, nasranej, zraněný, všechno, tak furt je všechno v pohodě.
A prosím tě, když jsi takhle říkala, že hodně cestuješ, tak jak u tohohle zvládáš regeneraci, jelikož jako to musí být jako brutální nápor na to tělo, když takhle furt jako cestuješ a jsi furt v takovém jako spěchu, tak jak to dáváš? Je no, ale ty nejlepší vlastně sebou si voze jako fyzia, což jako fakt se bavíme o špičce, což je jako super. Ale jinak my ty fyzia máme vlastně na turnajích. Na každém turnaji máme vlastně od tenisové asociace jako fyzia. Samozřejmě dá se tam dostat, takže jako takový ty klasiky, jako že jdeš prostě na masáž a icebáty, tak to my jako všude máme, takže jako samozřejmě úplně takový základ, co zná jako každý sportovec. Ale pak máš taky jako svoje, samozřejmě svoje, na co jsi zvyklá, jako jak regeneruješ, samozřejmě spánek jako hrozně důležitý, takže jako se snažíš prostě. A tam je prostě právě ten posun, že jo? No, takže samozřejmě snažíš se jako najet na ten čas, anebo naopak samozřejmě nejhorší je třeba, když se ti chce spát a nemůžeš, protože jakmile usneš dřív, tak pak už se tím úplně jako rozhodíš celý vlastně, pak už se s tím srovnáváš další 4 dny jako dál, takže vlastně nejlepší je vydržet, když to řeknu úplně nejhorší, když přiletíš dopoledne a máš vydržet do 9 do večera neusnout, jo, takže nebo jdeš i hrát, jsi jako úplně ve vesmíru někde si přijdeš, jako, takže jako takový základ, hele, není nic úplně jako, že když to řeknu něco special, jakože úplně s regenerací přesně, ty lymfodrenážní kalhoty, jako a když cítíš prostě ty svaly, samozřejmě z letadla mě třeba utíkají docela nohy, takže jako lítám s těma ponožkama, všechny takovýhle, jako jsou to drobnosti, ale není to jako nic úplně zásadního, prostě klasika, spánek, jídlo, odpočinek a vydržet prostě ten jet lag, no. A jak jsi říkala, že takový ty osobní fyzia si můžou dovolit jenom ty špičky, tak jak se dostaneš do té špičky? Od jakého jako levelu? A třeba v tom žebříčku světovém, protože ty jsi vlastně minulý rok byla na 40. místě světového žebříčku WTA, což je Brutus. Tak to už jako jsi mohla třeba dovolit? Nebo? Hele, ono hrozně záleží, jak hraješ na určitých turnajích. Jo? Samozřejmě ta dotace těch turnajů, teď vezmu ty Grand Slamy, že jo? 4 největší turnaje, pak tam jsou ty Masters a tohle, takže tam jako záleží, když třeba najednou trefíš 3-4 kola, tak ti to hrozně pomůže, samozřejmě i těma, když to řeknu, bodama všim, ale jako i finančně. Když stane se třeba někomu, že samozřejmě uhraješ někde víc bodů, ale o dost méně peněz, jako jo. Takže se jako i můžeš posunout v tom žebříčku, ale třeba tolik nevyděláš, jako jo. Teď to řeknu, ten fyzio, ono je poměrně těžký jako finančně utáhnout, už jenom jako trenéra sebou mít. A ještě když vlastně, protože my to moc lidí neví, tak samozřejmě my sice jako v tenise samozřejmě jako, že se vydělává hodně peněz, ale ty vlastně všechno platíš, jako úplně všechno. Ty platíš od trenéra, od ubytování, od jídla, vlastně platíš úplně všechno. Takže samozřejmě, když to vezmeš dalšího člověka navíc, tak zase mu platíš další ubytování, další plat, vlastně staráš se o dalšího člověka. A aby se jako byl v pohodě, když to řeknu hlavou, aby ti to jako nějak nevadilo, že vlastně říkáš, utáhnu to, neutáhnu to, tak musíš mít fakt jako jistotu, že jako máš do čeho šáhnout, nebo že je to vlastně pro tebe jako OK, jako že jsi na takový úrovni, že vlastně jo, ti to nemusí, samozřejmě jsou hráčky, kteří to potřebují, jako jo, který jsou třeba, když to řeknu, často zraněný, jo, taky když to vezmu já, třeba úplně nemám takový ty zranění, jako že bych musela mít, že by na mě fyzio musel šáhnout po každém jako tréninku, někdo to tak má, že vyloženě jako tomu musí předcházet, takže taky jako záleží, kdo to jak má, no. A jak je to třeba s výbavou, kolik třeba potřebuješ raket? Protože ty rakety jsou docela drahý taky, jako nákladný. Tak musíš mít sponzory, nebo jak to je toho? Hele, zrovna to jako dostaneš se, když už hraješ jako Grand Slamy i kvaldu Grand Slamu, tak už jako ti to dají, jako musím říct, že vlastně je to drahý, rakety jsou drahý, vejplety jsou drahý, protože teďka docela dobrá otázka, musím říct, protože zrovna jsem přešla jako z tvrdýho povrchu na antuku, až to řeknu, na tvrdém povrchu mi tolik nepraská vejplet. Tady momentálně nedohraju pomalu jeden trénink, ani by mi prasknul vejplet, jo, takže to furt jakoby přeplejtáš a teď ty vejplety, když řeknu, když vlastně někomu někdo dá jako dítě na tenis, tak tyhle ty věci tam nejsou tolik vidět, ale jsou to určitě jako drahý záležitosti. Takže to máme jako od sponzorů, musím říct, což je jako fajn, jako, když to řeknu zase, když jsi ve špičce, tak už jako ti i platí k tomu, jako a pokud samozřejmě seš, když to řeknu nějak jako slušně, hraješ, říkám, kvaldu Grand Slamu nebo hlavní, tak ti to vlastně, to vybavení, oni ti dají, jo, ten základ takový samozřejmě jako od vejpletu, od raket, od motávek, tenisovýho bagu, tak to oni ti dají, jako, což je jako fajn.
A na těch Grand Slamech ty rakety vyplejtá kdo? Tam jsou vyplejtači. Na každém turnaji jsou vlastně vyplejtači, který to pletou. To je jaký další věc, že my vlastně si je zkoušíme. Předtím, než jdeme vlastně hrát ten turnaj, tak si zkoušíme, protože každý vyplejtač může má trošku jinou techniku. Jako tam se hrozně obrovská chemie s těma vejpletama, protože vlastně řešíš, kde hraješ, jaký tam je povrch, míče, všechno a přitahuješ kila. My každý máme jako napětí jiný, jakoby, nakolik to natahujeme ty struny. Takže říkáš, takže si vlastně zkoušíš tady to víc letí, takže natáhneš víc kilo, nebo ti přijde, že ten vyplejtač jako plete měkčej, tvrdčej, takže jako je to takový, takže si ho vlastně vyzkoušíš na tréninky a pak vlastně to, no ale to jsou vždycky na všech turnajích, jsou vlastně ty vyplejtači a ty si je zkusíš a pak víš, jako jak ti to sedí, no. A ostalo se ti někdy, že jsi to reklamovala a chtěla jsi to přepít? Jo, teďka v Miami jsem to řešila. Poprvé normálně se mi stalo, zrovna poprvé se mi stalo, že, což je jako ono je to normální, ale mně se to nestává, protože já mám jakoby ty struny tam tak, že vlastně se to ještě nikdy nestalo, ale vlastně zahrála jsem asi 4 míče a oni jak to vlastně zavážou na úzel v rohu, jakový úzel a utáhnou to, tak mě jako nepraskla struna, ale rozvázal se ten úzel, což je jako chyba vyplejtače, jo, což se jako nemá stát, jenom jsem jim to tam právě byla dát, říkám, hele, jako rozvázalo se to, jako ať mi to přepletou, oni jo, že jasně, jako, že to jako v pohodě, to není nic, jako, že bych tam na ně nalítla, co to má znamenat, jako to, ale zrovna teď se mi to stalo, no, okay. Že to. No když mluvíš o tom Miami, ty jsi tam teďko sice prohrála, ale nakonec si byla vidět víc než ta vítězka, protože si tam zahrála takový zajímavý úder, jo, jo. Tak možná to bylo tím výpletem, nebo co? Nevím, ne, ale to jako zrovna tím to nebylo, ale jo, to bylo teda vtipný, musím říct, jako vypadá to, a když jsem se na to pak dívala, tak jsem si říkala, že hrozně vtipný je, že já vím, jak jsem vlastně, co se stalo, protože já jsem se jenom pomalu jako uhybala tomu míči, protože zrovna tahle soupeřka, ono to není moc jako vidět pro ty lidi, třeba rotuje ty míče takovým způsobem, že vlastně ono ti to jakoby letí a letí ti to takhle, skočí to a ještě to odskočí jinak. A ono v té televizi to vůbec jako není zná, tyhle ty různé rotace a to. No a zrovna se mi stalo, že ten míč letěl a letěl jako bokem a najednou se mi začal stáčet do těla. Já už jsem měla jako v sobě hodně zápasu, tam máš trošičku jenom zpožděnou reakci, maličko. A já jsem o chviličku později jako uhla a už jsem nemohla jako zahrát úder a už jsem jenom, jako, aby mě to netrefilo. Vlastně já jsem to nechtěla hrát, já jsem jenom udělala, jako, aby mě to netrefilo. No a já jsem to nějak zahrála úplně jako kicks takový, jako já jsem to trefila vejpletem, ale jako přepadlo to a byl z toho, já jsem zase, že tam ani nedoletíš, doletí někam do tribun, no, jako no. No, byl z toho vítězný. Byla překvapená, to bylo vtipný, co jako to bylo, no. Super. Já jsem se jí pak samozřejmě omlouvala, no tohle, to, jako to se omluvíš a to, ale že to není jako běžný, ale protože to nechceš, jako já jsem říkala, ale vtipný na tom je, že já jsem se jako uhybala jenom pryč, aby mě ten míč netrefil a vlastně jsem to nějak jako trefila, takže, no ale stává se občas takovýhle věci, no. No stávají se ti věci třeba, že tě i diskvalifikují za prostý zlova. To, tady to bych chtěla jako rozebrat detailně, protože ty si dokonce jednou dostala diskvalifikaci za to. To není úplně běžný teda. To už ne, no. Tak pojďme se o tom pobavit. Jo. Jak to bylo? Hele, takhle. Bylo mi, byla jsem mladší o dost, jo, to jsem teď už se říct, omlouváš, jo? Jako, no, ne, jako v tu dobu tam takhle, já jsem měla problém se soupeřkou, to vůbec ne, ale bylo takový celý divný, jo. Zaprvé to byla kvalifikace, což jako, když řeknu, tolik lidí tam nebylo, byla tam jedna jako kamera, která jako se to protáčelo, jo, že tam vlastně nebyla ani zpětný. Já jsem si totiž vyžadovala, jako, že to chci prostě, ať to přehraju, co jsem teda řekla, ale abych se k tomu vrátila. Stalo se to, že jsem hrála strašně vyrovnaný zápas, ve třetím setu byla výhoda na 6-5, dlouhá výměna, tohle. A vlastně ta empireová rozhodčí, která tam sedí jakoby na tom empireu, tak udělala overrule, což znamená, že když ti jako ten lineový, který jsou okolo rozstaveni na těch lineách, tak oni občas jako řeknou, že out, a ona ho opravil, že se výměna bude opakovat a udělala to po třetí proti mně na strašně důležitý stav. Já jsem měla kamarádku, která tam hrála taky debla, jsem hrála singla, ona hrála debla, seděla mi v hledišti. No já jsem byla taková toho plná, takhle jsem šla jenom k síti, protože jsem byla jako blízko u ní pod empirem, že jsem dobíhala takhle ten balon, bylo to blízko jako u toho empiru, tam seděla ta kamarádka. A jak to udělala, tak jsem byla toho taková plná, jak jsem se takhle jako opřela o síti, jenom jsem se na ní takhle jako podívala a ten empire byl tady. A jsem se podívala a já jí říkám, ty, já už jí snad dám do držky, jako. Já už jí snad dám do držky, to není možný. Jo, protože zase po třetí a proti mně a měla jsem jí výhodu, byla to schoda. Tohle jsem řekla, už jí jako snad dám do držky. No a bohužel tam byla česká lajnová, která běžela a řekla týhle z tý lajnový, že jí vyhrožuju, že jsem jí vyhrožovala česky, že jí chci ublížit. Takže to jakoby byl překlad najednou a ona si zavolala úplně supervisorku, ta přiběhla, tam mimochodem taky uměla česky
A což je jako náhoda, tam je jedna jediná, a jako, že vlastně jsem vyhrožovala rozhodčí, jako, že jí chci ublížit. Já říkám, počkejte, počkejte. Já jsem něco řekla za prvý, snažila jsem se to říkat, takže já jsem se to zahrát, jako jak můžete vědět, že to říkám jí, když no, jsem se vůbec na ní nedívala, ani jsem jako jí nezmínila, že rozhodčí, no, říkám, dívala jsem se jako do toho. A já říkám, to je český slang, to není jako, že to, ale ne, prostě je to vyhrožování rozhodčí, je to moc, konec, nic, já jsem nedostala napomenutí, prostě, takže za stavu 6-5 ve třetí, měla jsem jí výhodu na jednu kreč. Konec, tohle, pokuta, anulování bodů, všechno a brutální boom, samozřejmě, jako jako média, tohle z toho, diskvalifikace, vyhrožování rozhodčí, ale prostě řekneš, já už jí snad jako dám do držky, prostě. Jako, ale vlastně říkám, a to jsi ještě neměla takový kérky ještě. Ne, to ne, ale jako úplně, jako musím říct, dalo mi to teda jako školu velkou, jako už jsem, do té doby jsem se hlídala dost, jako zase na jednu stranu asi jsem to možná jako potřebovala, jako nebylo to zase jako nic hroznýho, zase jsem nebyla úplně jako šílená, že bych jako se rozčilovala na rozhodčí, nebo to ne, ale dávám si od té doby jako většího majzla teda, ale bylo to jako přísný, bylo to přísný, já jsem byla teda úplně v šoku, říkám, čekajte, jak to si děláte srandu, jako, že úplně za tohle mě fakt stáhnete z kurtu, jako no, prostě výhruška, vyhrožování, rozhodčí, že oni jako, že prostě ona jí to přeložila, že jako po zápase chci jako ublížit, že na ní budu čekat někde a bude, takhle jí seknu hlavu někde, nebo jo, takhle, no, jako, že si někde na ní počkám a něco jí udělám, takže jako vyhrožování, no. A jako to nepřeložíš prostě jako do angličtiny, to ne, víš co, jako slang, já už si dám do držky, jako v Česku, když to řekneš, není to nic, jako chci tě podřezat, jako. Oni to možná jako na, ještě jakoby nafukujou, no. No, právě, no, no, okay. Takže jako takový jako nenápadný, ale bylo z toho halo velký, no, musím říct. No, jako jak říkám, Terka je jako taková rebelka. No. A navíc k tomu teďko ještě vizuálně taková rebelka, protože ty jako jedna z mála, já teda neznám žádnou tenisku, která by měla takovýhle třeba rukáv. No, málo jich je. Ona už nehraje, byla jedna, Slovinka, tam měla takové jako, ale ještě ten můj rukáv je hodně jakový tmavý, takže je to dost vidět, no, ale nejsou tam. Samozřejmě mají jakoby pár tetovaček, ale jako ten rukáv je tam, no, takový jako, že to je to víc. Co plánuješ dělat druhou ruku, nebo už končíš, nebo co? Hele, nemůžu, jako takhle, mně se to líbí, já to mám ráda, mně se to líbí, asi by to bylo hodně tvrdý, si myslím, trošku mám jako stopku od přítele, ten říká jako jedna stačí, ale mně se jako líbí záda, mám trošku vymyšlenýho jako něco na zádech, takže jako tam je to takový, hele, ale já pokud jako nejsem, že vím prostě, co chci, jako, že prostě jo, jo, takhle úplně, to si myslím, že každý by tak měl mít, jakože pokud někdo váhá nad kérkou, tak do toho nechodit, že prostě musíš být přesvědčený, jo, takhle, jako tohle to úplně, a pokaždý se na to podíváš, se budeš dívat 10 dní, tohle furt, tak vždycky to udělá, jako strašně se mi to líbí. Takže jako čekám trošku, jako mám tam vlastně, já to mám to vybraný, ale trošku boju s tím, aby mi to sedělo s tím, co už mám, že to sahá na lopatku, tak aby se to tam nebylo. To zase musím probrat s tatérem, on to ještě neviděl, co zase na něj vytáhnu. No. A jak často teda chodíš na kérky takhle mezi tím tvým jako extrémně nabitým programem? Jak no, to stíháš? Teď jsem dlouho nebyla, oni jsou z toho trošku hotový, protože vždycky přijdu, že jo. A chceš to hodně rovnou? No, chci, říkám, no, a hlavně jako zítra přiletím, tak za dva dny potřebuji, jo, říká, jasně, tady mi tady na tebe čeká, kdy zase tě můžem pomalovat, takže, ne, jsou super, musím říct, já vlastně mám všechny kérky jenom od, z jednoho studia vlastně, kde třeba tam to mají super jako rozdělený, že vlastně ten jeden kluk, který to vlastně tak dělá jako víc geometrii, pak tam mají holku, která dělá abstrakci, tam mi dělala tohle. Takže jako to je super, tam mi vychází hodně stříc, jako, že prostě jo, přijď tohle, jako, takže tam jasně, je to super. No. No hele, a jak na to třeba reagují fanoušci, protože co já si tak všímám, tak vy máte taky docela zajímavý fanoušky, něco. To taky podobně jak ve fotbale trošku mi to přijde, že jsou i občas takový rozvostrý. A jsou. Až jako občas jsou to trošku výhrušky. Hodně. Tak co na to říkají třeba na ty hele, kérky? Jo, jako musím říct, že většina, jako samozřejmě, když tam jsou nějaký jako komentáře, já snažím jako to nečíst, ale znáš to, někdy se ti to objeví pod fotkou. Čemuž už jsem věděla, jak zabránit, jakože si vypneš ty komentáře třeba od lidí, jako, který přesně tak, což je jako super, ale jako znáš to, žádosti do zpráv, tam to tam prostě padá to tam, takže jako jsou tam jako nějaký věci, ale snažím se tomu jako vyhýbat, jako jo, hodně to řeší tu černou ruku, jo. Musím říct, že prostě pro, když to řeknu, pro třeba trošičku starší generaci je to takový jako úplně jako na tož jako tetování a na tož to, co mám já, jo. Takže úplně, že to, když tam spíš tom tenise jako oni hodně jak sázejí a to, tak tam jsou ty horší věci, než by řešili jako tetování.
tak tam spíš jako ti pak jako chodí tyhle ty zprávy o těch sázkařů, no. No a tam ti chodí zprávy právě, že třeba ty vlastně prohraješ zápas a oni ti tam jako vyčítají s tím, že prostě tam když vyhraješ v oboje. To, což je hrozně vtipný. Ty vlastně vyhraješ. Oni ti vyhraješ. Jo, ty vyhraješ a oni ti vlastně ti napíšou, ti nadávají za to, že jsi vyhrál, nebo že tenhle gem, protože v tom tenise se dá úplně jako sázet hrozně na všechno možný, jo. Což jako v těch jiných sportech tolik nejde, tam od prostě gamu a to, takže co oni tam mají, takže ty, oni si pak oni třeba ti napíšou, že chtějí poslat peníze zpátky, nebo že ti vyvraždí rodinu, ať zemřeš na rakovinu, jo, úplně, hele, říkám, jo, hrozně, ale říkám, jako jo, to jako dokovať ty lidi nezačnou dělat trošku něco, jako když to řeknu, znáš to pisálci jako za počítačem dobrý, než jako se to posune někam dál, když řeknu, už se stalo, že třeba někomu přišel výhružný dopis, což už je podle mě nebezpečný, jo, takže ale jako dokovať to jsou nějaký jako komentáře, myslím si, že by se nikdo nad tím neměl jako vůbec lámat hlavu, jako. Když je to nepříjemný samozřejmě to číst, když jako ti někdo přeje smrt, nebo jako i tvojí rodině a tak dále, a, takže jako to není dobrý, ale myslím si, že v tom tenise jsme na to hodně jako navyklí už, no. No a právě sociální sítě ti docela vzrostly i tím, jak jsi vzrostla ty, tak současně s těmi ty sociální sítě. Tak jak to máš teďko s nima, vlastně využíváš to, co se týče nějakých spoluprací, nebo tohle neděláš? Jak to máte takhle v tom tenise? Hele, takhle, není na to moc času, musím říct, jako jo, takhle jsem... Ano, mám nějaký spolupráce. Určitě já vždycky dělám spolupráci, tak dělám vlastně, která je mi blízká. Já bych nikdy jako nedělala, protože mi to fakt jako musí být, že to ke mně jde. Nikdy bych nemohla dělat třeba teď, nevím, něco, teď řeknu IT něco, jo, tak jako to vím, že bych v životě já nemohla propagovat pomalu, protože s tím já nemám jako nic společného, takže vždycky, když, a musí to být jako na pohodu, jo, nesmí tam být nějaký, když to řeknu jako vyloženě ty podmínky, taky se mi stalo, že nějaká firma jako mi napsala a chtěli jako přesně takový ty různý jako časy a tohle teď jako si ve mně, kde, no, říkám, hele, tohle já ne, já to mám spíš jako do, víš co, k tomu tenisu, že vlastně já to mám jako svůj profil, přesně, a to, co je mi blízký, tak to ráda jako udělám, nebo to, co mám prostě ráda, tak jako ráda přesně jako doporučím těm lidem dál, nebo prostě, aby to u mě viděli, protože to ke mně patří. Ale myslím si, že v dnešní době je to celkově jako je to hodně jako důležitý prostě mít. Jako já mám teda Instagram, jako pak mám jako Facebook, o který se mi teda stará jedna holka, o to já se nestarám, jako fanpage. Ale jako myslím si, že je to hodně důležité, ale je to teda náročný jako to dělat a starat se o to, aby to nějak vypadalo, a to jako to musím říct, že před některýma jako klobouk dolů lidma, jako který to má jako fakt vymakaný, jako vím, co zatím je práce. Okej, já tam jsem něco zahlídla s krabičkama na tvém profilu. Jak to máš se stravou teda? A dodržuješ tady tyhle ty diety, nebo to potřebuješ, nebo máš to jako takový na pohodu? Hele, já si myslím, že jako je to úplně takový jako prostě střed. Když už jsi jako sportovec na profesionální úrovni, tak už je to úplný základ jako pro tebe. Já nejedu nic na nějakou gramáž, jako jo, že bych vlastně měla snídani přesně, co mám jíst. Už to je taková, že to řeknu, klasika. Už víš, jako, co máš jíst, jo. Už je to prostě tvůj životní styl. Jako, už jako, když to řeknu, nedáš si před tréninkem párek s hořčicí. Prostě, jako, jo, už to máš jako najetý. A jo, třeba když mám přípravu, tak jsem fakt jako, to jsem úplně hotová, třeba poměrně ráda jako večer, třeba když nejsem úplně unavená, tak ráda třeba uvařím nám doma, takže to mám ráda, ale třeba když mám tu přípravu, mám těch tréninků fakt dost a jsem hotová a právě jsem měla spolupráci jako a tam to bylo skvělý, že vlastně to mi udělali, kolik jsem měla výdej a to, takže to bylo třeba výborný jako pro mě, jo, i super jídlo, takže to bylo skvělý a je to hele, jako nemám nikoho nutričně, jako že by mi někdo dal jako nutričně, jako jak to má být, jako to ne, jako no, zase jsem to já úplně, když to jako tolik jsem třeba nic neřešila, jako že bych byla nějak nemocná, víš, já si pak myslím, že když jako k něčemu inklinuješ, tak takhle k těmhle věcem, tak to člověk má jako řešit víc, ale když jsi profesionální sportovec, tak už jako, už to máš najetý, no. Jasně, jasně. No takže stravu bychom měli, a co třeba mentální stránka, protože vy tam máte strašně těžkou úlohu v tom, že vy něco odehrajete nějaký rok, že jo, třeba minulý rok, a ty to teďko obhajuješ. No, už mi to vypadlo. Což je strašný jako nátlak, to možná jako spousta lidí, co to možná jenom tak sleduje v televizi, jasně, neví, víš, jako, jo. Tak pojďme to rozvíct, jak to vlastně je tady s tím, to musí být strašně náročné. Říkáš to dobře, no, že vlastně ty furt obhajuješ vlastně, jako, ty vlastně víš, že jsi něco uhrál a další rok to vlastně musíš uhrát znova, aby se jako nepropadnul, a ty, když to řeknu, když chceš zlepšit v tom žebříčku a jít vejš, tak to musíš trefit v těch hluchých místech, kde jsi třeba něco jako... neuhrál. Aha, jasně. Jo, takže vlastně ty, když vlastně jsi to uhrál, pak to zase musíš teda obhájit,
A vlastně a trefy, když se chceš ještě posunout, tak to musíš trefit zrovna, kde tam jako nic nemáš, nebo uhrát o to víc, jako, že jsi měl třeba třetí kolo, tak musíš uhrát semifinále, aby ti to jako pomohlo. Je to určitě náročný, zase říkám, jako když už se do toho dostaneš, tak jako nějak to jako bereš. Všichni samozřejmě jsou z toho jako vystresovaní, je to, není to nic příjemného, ale vlastně k tomu tenisu to patří, jako jinak, jinak to nebude, je to takhle nastavený ten systém. A jako určitě někdo to zvládá líp, někdo hůř. Třeba mně se teďka přesně, teďka se mi stalo to, že já jsem na začátku roku obhajovala hodně bodů. A oni nám třeba udělali málo turnajů, řeknu třeba jako Kája Plíšková, jo, holky byly v kvalifikaci. A já třeba na těchto turnajích jsem měla obhajovat, jako řeknu druhý, třetí kolo, jako hrála jsem druhý kolo kvalifikace, jsem, což tam nejsou skoro žádný body, když to řeknu, jsem hrála prostě s holkou 25 na světě a ty máš uhrát tři kola v kvaldě a pak ještě tři kola. Takže mě jakoby se třeba zrovna sešlo teďka to, že mi vypadly ty body, propadla jsem se, ale jako říkám, je to pro všechny stejný. Musíš to brát tak jako sám věřit sobě, sám věřit sebe, vlastně furt trénovat a jako prostě patří to k tomu. Nikdo, když jako vstoupá, tak už se tam jako nedrží dobře, pokud nejseš jako Djokovic, Rafa, Feďák, tyhle ty jako ta špička úplná, jako, tak ty se tam držej. Ale jinak to tam prostě lítá, to tam nahoru dolů, prostě ty holky to umějí všechny tam jako, že to vezmu, když se hraje kvalda, i kvalda Grand Slamu, všechno jako prostě hrajou brutálně jako všichni, takže prostě lítáš nahoru dolů, ale je dobrý. Určitě, jako když někdo cítí na sobě, že třeba plně, že ho to jako trápí moc, nebo takhle si jako promluvit s nějakým profíkem. Já jsem taky třeba jsem takhle dřív jsem jako měla někoho, teďka jsem taky nad tím uvažovala, jako nic proti tomu nemám, jako myslím si, že to hrozně záleží, jako jaký seš jako jedinec, no, tak jako člověk, jak je těžko uvážíš, jako ty zrovna, jako že teď teda potřebuješ mluvit jako s někým, no, je to poměrně těžký, no, ale v tom tenise, taky no, myslím si, že zrovna v tom tenise to jako dokáže pomoct určitě jako hodně. Takže žádného mentálního kouče momentálně teda jakoby nemáš a na turnaje s tebou jezdí přítel třeba? Momentálně nemám. Jo, takhle, já mám trenéra tady, s kterým jako trénuju už dá se říct x let vlastně, který jako má dva kluky malý, tolik jako je to docela těžký, musím říct, protože já když třeba jedu na měsíc, teďka třeba nevím, že nám začíná Evropa, takže jako je to, že se budu vracet zpátky, pak mám travel kouče, vlastně, s kterým jako taky se přesně domlouváme na nějaký týdne, anebo se mnou jako jezdí přítel, ten tady taky samozřejmě musí tu bejt, má malýho jako syna, takže jako taky, ale jo, jako jezdíme poměrně jako dost, což je jako super, to se vlastně cítíš jako doma, když to řeknu vlastně, jo, že když to řeknu, že tam máš trenéra a jako přítele, tak je to takový jako hrozně fajn, jako musím říct, že ten turnaj ti přijde úplně trošku jiný, jako když máš s sebou jako ten domov, než když tam jako není, jako když to řeknu, prostě je to fajn, samozřejmě nemusí být na všech turnajích, to určitě ne, ale jako je to příjemný. No a takže je vůbec nějaká možnost, aby vlastně si měla přítele, který jako zároveň je taky aktivní sportovec? Protože vlastně to skoro nejde v tom vašem sportu, v tom tenise. No, to je hele. Tím, že furt testujete, tak ty vlastně na osobní život moc jako času nemáš. Takže vlastně tam je jediný východisko to, že s tebou ten přítel bude jezdit na ty turnaje a bude s tebou vlastně trávit ty tréninkové procesy a všechno. Říkáš to dobře, no. Takhle, já nevím, já jsem nikdy jako nebyla jsem v tom, že by vlastně ten druhej taky třeba byl na profesionální, jako když to řeknu, úrovni nebo takhle jako sportu, takže to nevím, ale celkově jako co vím prostě od holek, co se bavíme, to je hrozně těžký, jako když to řeknu celkově jako i pro toho chlapa, jako že vlastně není to úplně normálně běžný zaměstnání jako ženský, jo, teďka vlastně ještě, aby k tomu jako chlap něco dělal a mohl třeba cestovat, to je další věc vlastně, jako že jo, za prvý jako... Je to nákladný, no. No, je to ještě k tomu, samozřejmě je to nákladný a ještě jako, že to řeknu, málo který chlap chce jako ženskou, která jako je jako úplně nějakhle rozlítaná, chceš jako, jo, prostě nějak ten život taky jako žít normálu, takže jako to se taky myslím, že je těžký. Ty holky nebo takhle celkově jako není to jednoduchý jako spojit to prostě s tím osobním životem, aby našel, když to řeknu, někoho jako koho miluješ, s kým je ti dobře a ještě aby to zapadalo takhle prostě, že můžete spolu jako jezdit jako jo, což je to náročný, samozřejmě někdy to jde, tam jsou třeba taky, že spousta těch holek jako je s trenérama, jako jo, tam, protože ono je to nějak tak jako k tomu jak spolu úplně, mi přijde, čas. Že to k tomu vede, že to řeknu, tohle to třeba můj případ vůbec jakoby není, to mi přijde úplně jako vtipný, ale když to řeknu, když jako nějak tak jako k sobě, já nevím, věkově tohle jako třeba,
ty lidi by spolu ani jinak jako nebyli, jenom prostě, že jsou furt jako spolu, tak to nějak jako si vyhovují. Jako je to poměrně teďka, jako mi přijde, že je to častý docela, jako, že tam jako fakt hodně jako těch holek je s trenérama, jako, ale no, jako musím říct, že je to náročný, no, jako koreště, když jsi takhle právě rozlítaná. No. No a jak to teda máš? Co plánuješ dál? Hele, co ti čeká teďko? Teďka vlastně máme takový jako hluchý místo, že nám zrušili turné. My vlastně, jak jsem říkala, že celkově teda tenhle rok musím říct, že je dost jako těžký, protože máme hrozně málo turnajů, jako, takže jako vlastně teď tam skoro nic nemáme. Máme tam nějaký jako úplně menší turnaj jako po Evropě, takže já teďka budu odlítat do Španělska v neděli. A pak vlastně teď nám začala antuková sezona, takže tam jsou jako nějaký takovýhle jako turnaje na antuce. A pak vlastně to French Open je to až za díl, no. Takže se budeme připravovat jako na různě jako po turnajích a to. No. A co je tvůj jako největší sen, co bys chtěla jako ve své kariéře dosáhnout? No, tyjo, dosáhnout, já jsem taková, já nemám prostě, že bych si řekla, že mám nějakou jako příčku, jo, že vlastně jdu za touhle příčkou. Já to tak mám i celkově jako na turnajích, já chci vlastně na každém turnaji a každý zápas jako hrát svůj nejlepší tenis vlastně, jo, jakoby samozřejmě. Táhne tě to, že chceš být jakoby nejlepší, prostě jako jo, takže v tom tenise mám v sobě nastavíno, kdo pro mě je úplně, jako když to řeknu, třeba světová desítka, mi přijde, že to jsou takový ty nejvíc jako stabilní, ono se to u nás rozlišuje, takže vlastně ten, kdo je jako nejlepší, kde je v desítce, jak je jako nejstabilnější, to, že vlastně přijde někdo tě vystřílí, jo, holka 80, porazí holku 5, jasně, ale neporazí tolikrát za sebou, takže jako pro mě být v tom tenise jako být prostě jako tak konzistentní, jako tak hrát nejčastěji svůj jako nejlepší tenis, abych prostě byla na těch nejvyšších jako příčkách. Nemám v hlavě vůbec jako, že bych říkala světová jednička, chci být jako jo, prostě chci prostě hrát jako nejlíp na každém jako turnaji, na každém zápase, prostě chci hrát dobře. Chci pro to vítězství udělat cokoliv, když to nejde, prostě tak hrát s tím, co máš, takže já to mám jako takhle. A mně by se hrozně jako líbilo jako určitě prostě být jako nejlepší a pak jako z toho tenisu určitě jako něco prostě jako předat dál, víš, jako že to, když to řeknu, že přesně, že inspiruješ nějaký lidi tím, nebo jako celkově je to hrozně hezký, jako když to člověk jako zažije, jaký to je, že vlastně si řeknu, k tobě někdo jako pomalu zlíží, nebo pro někoho něco seš, jo, tak jako tohle z toho musím říct, že to je super, jako to člověka naplňuje. Mm-hmm. Tak jo, tedy moc ti děkuju za rozhovor a tohle byla Tereza Martincová. Děkuju moc, díky.